is up. Oh yeah. Takže zdraví, tady Pir Hunter, vítám vás našeho dalšího dílu z Futurecraftu. V tomto díle, jak už můžete poznat z názvu, se vydáme znovu na měsíc. Teď udělávám jenom poslední přípravy. Si můžete všimnout, jsem si vzal Who Special, ono si nevšimnete, dobře. Tak, takhle special headku, jmenuje se to Solar Head. Když už tak, ať je to něco, řekněme high-tech. Je to trošičku high-tech. Jo, ale já si potřebuji ten jetpack na tom. Na měsíci asi si ho vemu jenom případně s sebou. Jo, tady jsem chtěl ještě, se mě naplní tenhle ten. Já si myslím, že to dobrá. Jo, udělal jsem si glowstone torčky, dělá se to normálně glowstone a pod to se dá steak. A vydáme se asi rovnou, dáme se do toho. Tam jdem, nedá se tohle nějakým způsobem vytěžit. Teda vytěžit, jakoby bez toho, aby jsme ztratili ten obsah. Že tam jdem, že v tom je nějaký benzín. A že když to, takže v tom nezůstane. Každopádně co budu potřebovat? Budu potřebovat ještě nějakou energii. Takže myslím si, že zatím nám bude stačit tato základní. Jeden kabel si vememe. Teď se teda připravíme na to, až kdyby náhodou něco přišlo. Tyjo, já mám jeden kabel. No to ne. Tak si vemu tady ten, co tady je. Jenom potřebuji na to, schválně. Říkám, že to tím ztratím. Když to udělám takhle, no nic. Tohle je teda připravený a já jsem taky připravený. Jo, tady mám všechno, že jo. Jednu máme náhradní, super. Tak můžeme jet. 3, 2, 1 teď. Raketa nám startuje, to je dobře. Schválně si odsud uvidíme ten vzhled krásný. 3, 2, 1. Jo, vidíme ten vzhled, ten je teda krásný. A opět letíme na měsíc. Teda různě natáčet. Já zase nebudu se moc vychylovat teda z kurzu. Jsme dopadli plus minus tam, kde jsme to dostali. Tak, že ta portal je luxusní. Já jsem si teď vzal, řekněme, tu možnost k tomu návratu a vzal jsem si sebou nějaký věci. Právě do toho baťušku, ty klouzce, točky a tak dále, a protože ten kráter, ten musíme prozkoumat. A tam se nachází obří boss, který ho bych chtěl najít. Tak, a zase poletíme teda na měsíc, Ascent to the Dimension. Musíme zpomalit. Ty vole, to bylo moc. To bylo moc, já mám. Kde jsem umřel? Kde jsem umřel? Už to neudělám trošku jinak. Main point, last dead, teleport to. Potřebuji hlavní věci. Dýchací masku a tyhle ty věci. Kde
Kde to je všechno? No zrovna tu hlavní věc prostě nemůžu najít. Do prčic. Neříkejte ani ze srandy, že se to zničilo. Ty mi to asi nedáš, co? Tak umřem, dobrý. Teďka teda to uděláme jinak. Vás jde. Ne. Teleport tu. Všechny věci si vememe. Je, tak to se mně nepovedlo. Potřeba hlavně najít tu kyslíkovou masku. Ostatní vem čert, ale... No nevím, ale si můžu pak najít ještě tak potom. Jo, ještě po mně půjdou ty zombíci, ty jo. Portál gana to mě je celkem taky teďkom k ničemu. Ty já potřebuju tu kyslíkovou masku. Respawn. Ty to je zábava. Teleport tu. Udělám jednu věc. Na chvilku prostě to musí vejít. Ať si tady se sbírám všechny ty věci, co potřebuju, protože to jinak tady strávíme. Mládí. Ale už jsem ji našel. To je super. Oxygen mask. Já akorát teďka zase nemám ty barely. Jsou nějaký XP. Já vím, že teď jakoby nemůžu umřít, ale mě to prostě... Omlouvám se, ale... To je jako všechno, co mě zbylo, jo. Super, kladívko. Jeden ten, tank. Sbíráme si věci. Jedeme dál. Tak, kyslík už máme. Teďka zjišťuju, co teda ještě jsme ztratili. Tohle je jasný. To je v pohodě. Druhej ten si dáme. Takže tohle v pohodě. V range mám. Akorát problém je, že mě spadnul modul. Takže tady nemáme raketu. A to mě předtím vůbec nedošlo. No. Jako jedna věc mě napadá, jak to vyřešit, a to se mě zrovna dělat nechce. Že bych to vyresetoval a začal znovu, akorát já jsem si to po posledním dílu neuložil, takže bychom museli začít opravdu znovu už. No, je pěkný. Jo, v pohodě, já jsem si říkal, já ubrzdím to pak na konci, dobrý. To je super. No, takže budeme muset asi znovu udělat to, co jsem nechtěl. A to prostě... Jako ono to jinak nejde, no. Potřeba teda klasickou raketu. A co tam k ní ještě bylo? Jo, launchpad.
6, 7, 8, 9. Si hodím radši sem. No, já budem to muset řešit tímhle tím způsobem. Je, vy asi nic nevidíte, teď koukám na to, že brightness mám na maximálku. Ono tady je možnost i tmy nějakej. No asi evidentně jo. Takže se omlouvám za to, že to je takhle tmavý teda. Ale já to možná na tuhle scénu pak zkusím zesvětlit, jestli to teda pomůže, pokud ne, tak pokud to bude vypadat hnusně, tak určitě, no to bude asi vypadat hnusně. Tak ono tady asi je taky, řekněme, den a noc, protože když jsme tady byli naposled, tak to takhle hnusně nevypadalo. No, každopádně máme teda všechno potřebné. Main points, máme tady teda modul. Tam se zkusím teleportovat. Jo, tak to jsem se nemusel teleportovat, dobře. Kde byl ten kráter? Tamhle to vypadá. Ne, tak ne. Pak bychom si ještě mohli udělat tu buginu. Tam je vlastně takový vozítko vyloženě, něco jako Mars Rover, s kterým jde lítat právě potom. Je tady Mars Rover, s kterým můžeme lítat po měsíci. No. Zní to blbě, dobře, no, tak to je jedno. Ale tohle to si pamatuju. Takže si myslím, že to je někde u toho. Jo, já jsem se chtěl, jo, ještě musím zapnout monstra. Protože to bylo, řekněme, spravedlivý. A tak ono to na tom je vidět, akorát jestli koukáte třeba na sluníčku, tak to na tom vidět není. A tak já nepředpokládám, že koukáte teda někde na sluníčku, ale i to se může stát, tak za to se omlouvám. Jsem rád, že mě zůstaly ty zbraně a tyhle ty věci. Ty hajzlíku. Mě zajímalo, jak tady fungují šípy. Si normálně můžou střílet. Jestli to taky zpomalený, to hnedka zjistíme. Jo, můžou normálně střílet. Tak to je ale jako nefér docela. Tak kde to mohlo být? Mě zajímalo, kde to mohlo být, kde mohl být ten kráter. Myslím, že to bylo někde poblíž, já jsem si myslím, jestli to nebude tamhle na té druhé straně. Jo, tamhle tady možná, vím, že to bylo někde u nějaké té hory. Hory sádla. To je stejně hustý, jak tady ty příšery mají. Taky ten. Hopla. Taky ten dýchací přístroj. Já chci totiž najít, abychom se dostali dovnitř. Furt je tady noc, tyjo. Se na měsíci bejvá, no dobře, ale to je, že to problikává na té mapce. Zajímalo by mě proč. Co pak tady nikdy není den? No je, musí tady být, protože akorát to bude asi jinak řešený. No tak já nevím, kde to je. Kde pak je ten kráter? Teď co?
Já mám jednu ještě prostou věc. Takže se zkusím nějakým způsobem trošku zorientovat. Ty se vítá krásně, no. Ale jestli se tady dá sehnat někde ten. Já něco zkusím jenom, jestli to jde. A jo, fakt, že to jde. Tak za tenhle cheat se teda omlouvám. Aspoň se nám bude líp hledat ten kráter. No, teď si možná říkáte, že jsem podvodník, že cheatuju, že podvádím a tak. A chtěl jsem to vyzkoušet, jestli to je vůbec reálný tady nějak. Víte, kdy to bylo? No, aspoň něco uvidíte teda na druhou stranu. A tady je taky něco rozsekaného. Tamhle to bude ono. No jo. A ještě by tady měly být vesnice. Tak jenom si ho tady teda sundáme. Tohle teda pro příště. Tu portal gunu to uvidíte, proč jsem udělal. Schválně. Jo, fakt svítí. Tak aspoň něco to. To je klasický skeleton. Jo. Ty, tak co je? Proč mě nejde mlátit? Nebo takhle blbě až? Nechci být ten zombík. Se to dá někde v nastavení vypnout tohle, to, že se převtělujete automaticky. Zajímalo, co znamená tohle napřažení. Se napopkám. Se mi doplňou hápka. Že už jich přece jenom... Čekaj, já to zruším. Zkusím něco. Ajajaja. Ty jo. To jsem nechtěl. Aspoň jsem si ho hodil blíž. To je dobrý tohleto. Se zdá, nebo jsou vyšší? Jo, chlapče zlatý. Kde ty jsi tady vzal? To je asi něco jako... Tady jsou spawnery? To je asi něco jako to... Bedrock? Protože to je v podstatě nezničitelný. Ve svý podstatě... Jo, tak tuhle tu zrovna nechci. Ty jo. Zdá se mi to, nebo jsou větší. Schválně F7. Ty krása. Ono se říká. Ale to možná se, že se řídili v Minecraftu tím, co se říká. Že lidi jsou na vesmíru, že se vytáhne jim páteř, takže jsou vyšší. Nevím, co je na tom pravdy teda. Prej to tak je. Jsem čekal nějaký překvápko zase. Tohle je hodně dobrý, to je hodně hustý. Tak to se mně líbí, to se nechám líbit.
Já tohle všechno si teda uložím sem, protože tady vyhodím teda tu torčku, protože tyhle ty nepotřebujou. A ježiš, spider jacky tady mají taky. Potvory. Tak pojď, potvora. Ještě, že ty pavouci to. Teď to rozházíme zase. Já jsem jako zvědavej, jestli se dostaneme tam nakonec. Tak teď jsem řekl, že nakonec a jsem na konci, ale to je divný. To je divný, že by to bylo slepý. Ty se musí někam jít, tady se musí někam pokračovat, ne? Nebo zahnout, nebo cokoliv. Či je divný, že by tohle bylo celý. Co těšil? Že se dostaneme tam, kam jsem chtěl. Ono se tam nedostaneme? On by tady tudíž měl být. Velikánský ten. Velikánský boss. Skeleton. A ten je právě na zabití. Ale tak to mě udivuje. Možná, že není ve všech. New vein point a kráter. Pak bychom si mohli. Ale to je ten meteorit. Jo, je to vytěžitelný. Super. Raf meteoric iron. Meteorický iron. No, co bych chtěl ještě najít nějaký vesničany, nějakou vidíš vesničku? Ty kráso. A teď ať začnou padat všechny různé nástroje a... ne, to by bylo moc easy, to zase. Ne, já prostě musím tohleto udělat. Tohleto si vzít domů. A mám tě. Je to sice na jedno použití, ale to nevadí vůbec. To nevadí. Čau kluci. Máte pěknou podlahu. Proti něčemu tady jste. Už si s váma nemůžu bez echolek to říct. Ono to není echolokátor. Víte, přišla exekuce, srovnáme to tady se zemí, kluci, víte. Bohužel. Budete se muset přestěhovat. Ty si v podstatě za letu můžete dát sváču ještě. No, na nějaký ten. Něco málo tady máme, na co to stačí. Tak, myslíte, že tady mají něco jako kovárnu, nebo že tady mají někde schovaný čestky, nebo něco takového? Asi ne, co? Pěstují tady stromy. Na místo nějakých těch. Ale. Tohle je taky stynu, tyjo. Cínový baráky, tyjo. Se tady mají.
Dobrý, tak máme vesničku, takže jsem splnil hnedka to, co jsem chtěl. Mohli jsme si pak udělat nějakou, řekněme, vesmírnou stanici. No. Vezmeme to tak jako nějak oklikou. Tyjo, to jsem nechtěl. Ta portal gun, to je boží. Stone. To vypadalo líp teda. S tou portal gunou si zaužijeme ještě zábavy. Teda aspoň věřím tomu. Jak daleko to doletí? Hopla. Už se s tím naučím chodit, jo, za chvíli. Dink. Dink. To je hustý. To mě baví. To je nějaký polorozpadlý. Jsou kejvky určitě. Tak nejsou. No, vzali jsme to oklikou. My jsme teda našli něco extra zajímavého. Se říct nedá. Zajímavé, jestli jsou něčím specifický. Ty oréčka, co jsou tady. Třeba Mars bude zajímavější. Fajn, ale vrátíme se. Ještě, že to je neomezený. Ty. Hop. To je dobrá ta teleportace. No tak se asi vrátíme. Vím, že jsem říkal, že tady máme třeba víc dílů, ale... Mě už láká se dostat domů a vymýšlet další věci, co budeme dělat. Tak. Klasická raketa. Takhle, tohle, tohle. Tady 20 dekabel, jo. Road fuel.
Tak super. Všechno tohle to si vemem, ať to máme. Výborně. A startujeme. To by bylo taky super. To jo. Dobrý, já si myslím, že tento díl byl úspěšný a zajímavý vůči tomu už jako jenom to, co jsme našli. Že si dáte jeden někam, druhý někam a jenom tím projdete formou, jako je portal Gana. Ty, tak to je luxus. Už tam ve smíru, už je ticho. Stáváme. Co zrovna tady jsou pavouci a potvory. Jsem se lep, že nemám jetpack. Jo, lítám i s raketou. Tohle je dobrý. To se mně líbí. Posadíme ji sem. A fuel loader taky sem. Jsem říkal, sem ne. Sem si dáme všechny ten materiál. Opět. Tyjo. Oxygen, toho máme málo. Tak tohle dáme tam, tohle zatím si hodím sem, čestku. Para čestku dáme jednu sem. Ještě něco mám batohu, no jo, tady toho je. Tam se toho vende. Něco neobvyklého, co si nechám tady asi ne, jenom tady montra, tohle nechám dobíjet, potom. Hodíme tam zase všechny věci, aspoň zjistím, co se mi neukládá, teda některé věci vím, že se mě, co se mě neukládají. Třeba glowstone, ty bychom si mohli už nastavit. Chlebík, ten myslím, že nemám. Nikam nastavený. Co mi se ještě dojel? Jo, kupa věcí. CDčko hodíme sem. A ten ender prášek, ten by měl být nastavený, jo. A nevím, proč to jede sem stringy, když to tam je nastavený do toho. S tím si budu muset pak pohrát, ale s tím já se nebudu zatěžovat. Přes co to je? Tady ne. Ty tady debily.
Kde je to na monstra? Kde je to na ten drop z mobů? Lapis lazuli, ty bych měl mít taky to. Music disky, tohle je jasný, že musím rozstřídit. Safari, už jsem solek. Kam tři safari nety. Koleje asi budu muset rozstřídit, to je jasný. Tohle je jasný celkem. Music disk. Tohle si dám zatím sem. Tady jsou tyhle věci. Tady jsou divné bloky. Tady jsou. Tak a my si mezi ní dáme teda Mosis. To je jasný. Jo. To je navedený. Sem do zelený. Tady jsou nějaký ty. Kdy jsem měl být teda navedený, ne? Jo, není. Aha. Tak a tady jde do žlutej. A do červený. Myslím, že jsem s tím udělal chybu, že se to jakoby vrací. Že bych to poslal dolů. Na to je blbost. No není. Ha, tak ještě se trošku zdržíme. A to něčím, že to tady potřebuji prostě vyřešit. Že to je snad jediná věc, která mě prostě jezdí blbě. A to jsou drop z mobů. Bude prostě hold ten díl o trošku delší, já si myslím, že vám to určitě nevadí. Tak, a to se mi nechtí. No tak jinak. Modrá červená. Modrý červený. Co jinýho? Navedli bychom to teda ze zadu. S tím, že do zelený by šel ten další drop z potvor. Čímž je... Ne, tu tam nechat. A taky tuhle zničit. Takže insek. A do zelenej stíme tohle, tohle. Když už tak, ať tam jede všechno. To, co mi tady dělá neplechu, tak taky. To tam jede klidně na obou stran. To mě vůbec nevadí. Ještě to zadělám tady, výborně. A to by asi lepší. A tady, že to pojede vlastně. Do černej. A bílej. Tam to ani jinam mít nemůže. No tak zkouška číslo dvě. Jo, ještě jsem chtěl rozstřídit. Lapis by měl jít někam.
Ten bych měl mít snad někam nastavený. Já se že mezi orečka. Ne. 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 Jako je možný, že třeba nikde není. Když jsem to dělal. Že jsem ho třeba neměl po ruce. Tak lapis asi pošlu normálně mezi orečka. Takže předposlední zlatá. Ty už natáčíme nějaké 40 minut, fakt už to budu muset ukončit. Aspoň vidíte, jak já si tady pak hraju. Tak předposlední zlatá. A co tady máme dvakrát? Tě to tam skutečně dojede. Tohle nepotřebuju. Sem. Tady. Něco, co tady je dvakrát. Už tady nic nemám za dvakrát. To je blbý, to je blbý. Tak řekněme, Clay, ten by mohl navíst jinam. Kde to je? Já jsem si říkal, když navedu. Nesou prášky. To jsem moc daleko asi. Ty tady jsou prášky. Tady ne. Tady. Je do žlutý nebo zelený. Ne, do žlutý. Já to měl hnedka pod tím. No. To pomineme. Mám tady něco tohle dvakrát. Takže Clay navedeme sem asi zatím. A to jsem říkal drop spot war. Ten je navedený sem. A ještě jsem tam nedal malou. Tím pádem by to mělo být snad všechno takhle. Ok, to zjistíme. Není to jednoduchý s tou třídíčkou. Tohle to pošlem. Nejdřív ten drop z potvor. Že ten je takový, nebo takhle. Dřív pošleme ty nejmenší položky. A teď už je to jedno. Něco jsem dojelo, mezi tím nedojelo. Super. Tak jo, tak já doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud ano, zanechte like, podpořte odběr, určitě budu moc rád a budu pro vás točit dál. A mějte se krásně. Čus.